Paneček nebo došel na kanál Šamper a je to druhý díl z naší minisérie jménem Super Dangerous Dungeons rakovinotvorná hra. Nebudu to nadále okecávat všechny informace o této hře, jsem řekl v minulém videu, takže se do toho rovnou jdeme pustit. V minulém videu jsme dokončili všechny všechny levely v prvním světě, nebo v první části. Dneska se přesuneme na druhý svět, ten doufám, že už bude trochu těžší. Oh, hello there, takže, co pak tady máme? OK, takže nová, WTF, já tam nemůžu skočit. Aha, mě to šlo tady, tam je ten řetěz. Dobrá. No. Sakra. Aha, já můžu skákat přes to, jako tady. Jo, aha. Ježišmarja, já jsem viděl to. Dobrý, jdeme sem a... Počkej, ale proč je tady toto? Proč je tady toto? What? Že bych se tam dostal normálně, ne? Nebo ne? Jo, nedostal, chápu. Ježišmarja, proč jsem takový idiot? Jaké jsou prostě nové věci v tomto světě? Řetězy a koule a voda. Jak to vypadá? Tak, konečně. Jo, to je první level. Jak budou vypadat ty další? No, nějak vypadat takhle budou. Oh no. Oh no, co to je? Kámo, tady jezditka. Dobrý. Tak. Let's go, další level je pokořen. Dáme to zase jako minule. Co to je? No to po mně nechceš. Au. No to po mně nechceš, kámo, abych tady prostě, ne. Jak jsem říkal, dáme to zase jako minule, že dá se 10 levelů, aka jeden svět, prdá, je se jeden svět, nebo část toho dungeonu, nevím, co to je, prostě v jednom díle, oh shit, to takhle to budeme opakovat, kámo, proč jsem si říkal, že to natáčím znova, oh yes, let's go, tak, vypadni, tak, nice. No! Tak já to teďka asi střihnu, dostanu z té fáze. OK. Končili jsme další level, jsem trošku zapomněl mluvit, což se omlouvat. Oh! Hello. Ježíš, ne, nemám rád tady ty levely, jak ty musíš... No, come on! Že mi to štrejchlo hlavu, můj krásný zelený čepec, ty vole. Ježišmarja. Já jsem myslel, že dobrý, to je jedno. Bro! Já jsem říkal, dámy a pánové, já jsem v minulém videu byl takovej, jak si klidnej, to jste asi jako slyšeli z toho videa. A já mám pocit, že za chvilku začne ten reálný rage. Za chvilku začnu mlátit do stolu a to se vám líbit nebude. Když pravděpodobně bude, že jo, protože rage se lidem vždycky líbí. Takový nepsaný pravidlo. Fanoušku. OK. Jako to je to... Taková blbost a mě to tak naštve. Ještě, to je jak Geometry Dash. Prostě... Jednou se štrichnu a jednou blbost a už jsem zase na startu, tyjo. Neumřel. No. Kamo, ne! No. Kamo, neříkej mě, že mě zničí. Ty vole, pixelová hra. Že prostě tady ten zelený maník nedokáže prostě přeskákat pár žihadel. No to mě neříkej, to mě úplně povídej. Já se jenom bojím, že budu muset hrozně moc cenzurovat v tady těch videích. protože jakoby se to za chvilku hodně zvrtne svým slovníkem. Oh, let's go. Kámo, to byl level 14. No, to si ze mě dáte prdel. Co to je? Oh! Tam štrajchnul týpek. Let's go. Oh no, joha, já nesmím. Joha, já to chápu, já mám... Nebo co? Joha, mám tady skočit s ním. Děkuju. No! Z ledu, nebo co? Nebo ten týpek nemá nohy. Bro.
Kamo, já tak nenávidím ten slider, že mě prostě what? Že mě prostě pošťouchne do té vody. To skočím, ne, neskočím. Oh, dobrý. A já musím jít zpátky, ještě pač tady je řetěz. No to ne. No. Come on, já to nenávidím. Tam chci hrát, no. Kamiči, už ty vole. To háje. Plus, já už na téhle fázi, na tomhle pitomým levelu. Už hraju jako nezdravě dlouho. Já už jsem jako, podle mě už jako za chvilku vidím Boha jako s tím přístupem, protože jak dlouho jako to budu dělat, můj bože, to dokončil. A to byl 15. level. What? Aha, tak dobrý, tak je super. Takže co mám dělat? Aha. No, ježíš, já mám přeskakovat takto. Tam je dole ten čudlík nebo klíč, že jo, no yes. No! Kámo, proč ta věc nedokáže skočit, kámo? Skoč. A nezabij se u toho. Děkuji. Jsi velmi hodný hošánek, ty vole. Tak. Nice, klíč, kámo. Kámo, že by. Plus. To je jenom druhý svět, jo? Oni tady jsou ještě potom další 2. A ještě poslední boss fight, který jsem v životě nedokončil. Kámo, co to zase je za chujovno? No! To je jedno, já se k tomu nebudu vyjadřovat, jakože vůbec se k tím věcem nebudu, jak to mám vyskočit! Co jsem měl udělat? Já mám jít pro ten klíč, ale nemůžu pro něj jít. Jsi robber, nebo jak jsme se dozvěděli v minulém partu, že jako tady ten typek je jako prostě zloděj, nebo prostě treasure hunter a nemíš plhat, kámo. Ono ne. Kámo, já to chápu, takže vy takhle na mě, já takhle na vás, ne? Tak. Zde. No. Krč se! Umíš se krčet, tychu! Dobrá. Já nebudu rageovat, není to zdravé. Let's go! No! Tak super, tak jsem zase na startu. A to nemůžu jako, kámo, mě tak štve, jak tam prostě, kámo, ten pixel jeden mě tam překáží k tomu, abych tam vyskočil. Ale co to je, kámo, jak to, že tam nemůžu? Ach jo. Já jsem sem dostal, a co mám dělat teď? No to ne, kámo, já musím znovu, prosím, už to nepokaz. Tak, jsem tady saves. Oh yes, let's go. On na ty boxy? Co s tebou dělat? Ježiš. Fuck off. Co chceš, jako? Kam tě mám jako šoupnout? Ježiši, kamo. To není zdravé. No, ty kokos. Co je dobré? Počkat, co? Já už chápu. Tak, spadni. Co? Ne! Utíkej. To, let's go. Ty skoč, přesně tak, no. Tak. Hoď to tam. Tam je otevře. Tam tu balisádu. Tak. Teďka můžu jít do exitu. Tady ten level byl actually jako jednodušší než většina ostatních. Co to je? What? Protože mizející bylo, no to no, I don't like, no, fuck. Počkej, to skoč. Dobře se k tomu vyjadřovat, ok? Můj bože, já to reálně skočil. Ok, a co teď? Ježíš, já to mám jako natajmovat. Počkej, co je tady? To nic není, ne? Co mám tady?
Oh. Ne, ne! Boom. Také. He dead. Určitě, dámy a pánové, pokud, jak jsem říkal už v minulém videu, pokud by vás spíš zaujímala ode mě jiná hra, prostě mobilní hra, tak mi to dejte vědět dolů do komentářů, ať zbytečně natočíme tohle a můžeme přejít na něco, co reálně vás zajímá. Co? Ježíš, tak to jsem asi úplně, já jsem idiot, já jsem tady nemusel vůbec skákat pro ten, ne! Tak, to je, ale už to zdochnu. No to je super. O můj bože. Prosím. Já to dokončil. Let's go. Poslední level. Co to je? Ježíš, to jsou ty pipky, ne? Prostě. Okay. Co jsem zmáčkl? Nevím co. Aha, ono to není konečně, chápu. Jo, aha, ježíš, já jsem trouba, já jsem měl jít. Aha, ok, chápu. I understand. Je tady na lever. Tady je jedna páka. Ale tam nahoře? What? Jo, teďka tady mám zmáčknout toto. Teď ten event, jo. A teďka jako co? Jo, chápu. Jo, chápu. Já už jsem to možná pochopil, můj mastermind brain, ty vole. Už možná zapojil, ty vole, mozkový buňky. Že by. Já musím teďka tady čeknout tu pipku, sjet dolů. Musím jít tudy a teď dostatečně rychle musím vyjet tudy. No jasně, a teďka. Let's go. A teďka jdeme na toho. Na dalšího bosíneho. O koruna. Jackpot. Škoda, že to nemohlo být jako jednodušší. Asi jako bylo by to... Jo, ne, já jsem taky překladatel. Že, jackpot. Jakoby jednoduše by bylo, kdybych neprospal všechny ty plavací hodiny. Jsou joky, ty vole. What the fuck is that? No. Co mám dělat? Mr. Octopus! Ty kraso. Má dobré fousy. Shoes. Jo, ježiš, to je zase ten level? To je stejné, ne? To je stejný jak s tou koulou, jak z Rock of Ages. Já říkám, že to zase projdu na první pokus, kámo. Protože jestli jo, tak to bylo docela smutný přímě, že všech těch x levelů, tak projdu ty vole, no, 30. No! Dobře, tak 2 pokusy. Že bych to normálně, že všechny ty ostatní levely jsem prošel tak na 30. a tady to bych prošel na 2. Jako to by bylo docela vtipný, ale aspoň bych dřív ukončil video. Protože už to tady dělám fakt jako třeba hodinu, jako bez nadsázky. Tady těch pitomých 10 levelů dělám třeba už hodinu, jo, takže... Aha. Takže co, já tam nemám skákat, nebo co, tam vole teleportovat, nebo jít tam na jako... koberci od Aladina, nebo co ode mě chceš, chlapi, co ode mě chceš? Ale aspoň Mr. Octopus ne... No, come on! Já se nechci vymlouvat na tu hru, že je těžká, já se chci vymlouvat na to, jak jsem blbej spíš. Protože jako jinak to jako nedává smysl. Okay, boom, pojď, come on, let's go. Come on, pojď. Do it, do it. Teďka pomalu, co? A jak to mám skočit? Jako řekni mi to, jakože... Jak to mám jako vyskočit? Excuse me. Já jsem se dostal.
A umřel jsem, výborné, ty vole, juchu. O můj bože, já se přesto dostal. Tohle je můj ran. A ten chobot jakože tady. Ježiš, co to je? Já to věděl. O můj bože, konec, díky bohu. Už prosím tě ho znič. Ano, pust na něj. Ano, ty kráso, chudák. Dungeon clear. Let's go. Můj bože, co nás to čeká. Dobře, dámy a pánové, toto bude všechno pro další epizodu této hry. Super Dangerous Dungeons. Doufám, že jste si to užili. Pokud ano, mrskněte like. Děkuju vám, že jste koukali a pokud byste chtěli další díly z té hry, tak určitě napište do komentářů. Pokud byste chtěli z jiné, taky to napište do komentářů, nebudu se slabit ani za jedno. Takže jo, děkuju, že jste koukali a příště videa se uvidíme příště. Tak zatím, čau.